burácení motorů a přehlídka krásných strojů. Takto se představil sraz veteránů, který se konal v blízkosti restaurace na statku ve Štěpánkovicích. Setkání je vyhlášení Slezského poháru, soutěže celého roku. Vlastně sčítají se závody, rally veteránské a dneska je vyhodnocení toho celého vlastně celý součet, kdo se umístil na prvním, druhým, třetím místě a vlastně ve všech kategoriích. K vidění byly opravdové skvosty, které přilákaly mnoho návštěvníků. O tomto čase je zde už cirka počítám 25 motocyklů, 20 aut. Po shromáždění všech účastníků se společně vydali na malou projíčku. Zajímavé stroje poprvé tady vlastně vidíme DKV KM200, to je ta černý motocykl, to je teď po renovaci, je to od nás z klubu Skravař od kolegy. Ariel je docela pěkný. Aerovka auto, to je taky vlastně nové udělané. Tato akce byla tečkou za sezónou veteránů. Toto je vlastně ukončení tohoto roku, takže vlastně až příští rok. Začne to vlastně 17.4., kdy začínáme testacemi u nás v Kravařích. Ze Štěpánkovic Markéta Jeníková.